Čus lidi, tady Dům 89, dneska tady máme další videjko, dneska tady máme Roblox a na tolik odběr, protože chtěl bych vám moc poděkovat za 100 na 230 odběratelů. Kámo, wow, nechápu, jak se to dalo, prostě jsme byli, no řek na to, jo, prostě jdeme na to, jo, takže tak no. Cvičíme lidičky, cvičíme, aby jsme měli bicáky, prostě sílu, aby bolely údery a takové blbosti. Já jsem tu s bráchou. Jo, čus lidi tady dál. Budeme natáčet tohle. Jo, Dominik je na to dobrý. Já jsem byl i král dřív, veď? No a já jsem byl taky, no. Koukejte, jak ho sundám magnět. Ne. Ty jo, jestli jsem nezapomněl, jak se byl. Pojď. Bang, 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 bang. Hezky, hezky. Já jsem... To už nemám sílu moc. Teď. Bang, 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 hezky. Bang, bang, ratata, hezky. No tak ne, kašlám na něj. Pojď, Jana, dáme 2v2. Kde jsi? A ono spolu? Jo. OK. Znovu jiný Kde jsi? Kde jsi? Protože mi to už štve. No, nepský boxer. Já mám docela dobrý. Jo, dobrý, už jsem se jak koupil. Mám docela jiný. Kde jsi? Skákej. Jo, tady, pojď sem, tady. Pojď sem. Pojď sem, Dana. To je 2v1. Ne, říká se 1v1. Tady je 2v2. Tak. Je tady král? No a toho dáme. Hej, spiknem se na tohoto velkýho, on bude určitě úplně nej. Tady toho krála. No pojď. Hej, dívalko tam. O, ten král, kámo, vyhraje asi. Ne, jdi tam, holko. Ne, Kemia. Romužis, to je tam? A ne pryč? Kdo jak rozumíš? Hej, rozumíš? Kámo, může jít někdo sem? Já nevím. Prostě... Kámo, Hej, kámo, když by kdyby šlo 2v1, to by on dal... Jo, no. nedám. Co? Ty jsi Hej, už někdo jde, už buď ticho. Co? Už přestaň, to dáme, ne. Jo, já se piknu potom, jak má brejla. Ne, já se vemu toho velkýho, jo. Já mám brejla. Jak máte brejla? Hezky, už bojujeme, hezky. Ten velký mi dává docela, jako nesmí. Neříkám nic, jo. Kámo. Hezky kopanec dostal cápač. Jo, já jdu ze zadu. Počkej. No, tady To jak se chrání? To ten dostává. Já vůbec nevidím. Mně se to z ničeho nic... Dane, pomoc! Já nemůžu. Já jsem low. Mně se to z ničeho nic prostě zašlo sekat. Ty vole, to nedám. Hezky. To nedám. -5. Pojď, Dominik. Já zapínám full hard. Co jsem to řekl, ani nevím. No tak to je jasný. Mám ping 120 a nevím co. Nevím, kolik mám to. No tak počkej, já ho knockoutuju tohle s brailama. Jo, já jdu proti tím. Jo, ty ho zdrž nějaká, já ho knockoutuju zatím. Já ho zatím nějak... Ty vole, dělal? Chill, jo. Přežij. Než je zase umřeš, že se půjdou 2v1, jo. Hezky, -10, kopanec.
Au. Umřel jsi. Já jsem umřel. Já ne. Co děláš srandu? A mě úplně malinko tam ten. Dobře, hej, já jdu proti němu, jo, já mám tu ultinu. Pojď, spěknám se. Já mám taky tohle. Tak ji nepoužiju ještě. Vždycky si ji ne. I'm low. Já mega low Já jsem. jsem low. Neříká se low, ale dead, jo, když si myslí. Kámo, dělej, ale já jsem tam tomu dal docela hodně. Nedal. Musíme prostě na ní skočit, naskákat na ní. Mně se to Dobrý, prostě... Dávodko, počkej, já jsem docela Mně to zašlo z ničeho nic, jak počkej, já zkusím tohle. Co? Jak 2? Co ještě jeden kolo, aby jsme měli ještě jeden. Jdem znova. Lidi, jako musím... Oni jdou znova. Lidi, jako musím říct prostě slovo na... Tak jdou? Jde to? Asi ne. Kamo, kde to je? Čekáme. Ne. Ne. Tak pojďte se mnou nějaký rankedy. Já jsem mega dobrý. A já jdu proti Nubovi, veď? No, já jdu proti Aslko. Typkové. No, to říkal. Pojď. To jsou mluvičky. Nebudem tady. Jdeme se botřem. Teď tam bude docela good, ale není lepší než já. Takže bychom měli dát. Nechám. Já ho poprvé nechám. Ale nážu. Já ho nechám, jo. Já ho nechám chvilku jenom. Ne. Jo, koukej. Ne. A letím. Ne. To není, že letíš. A co? To je, že stojíš prostě vysoko. Stojíš na neviditelné platformě, aby si viděl z výška. A teď? Stojíš na neviditelné... Hej, koukej se tam. Ne. A jo, no aha, no tak se ti sekla kamera, no. Uje. Pojď skoro. Yes, knockout. No, hned ho sundám. No, minus 25, hezky no, teď je mrtlej.
Bro se ještě dohýloval. Pojď. Kamo, no tak to je jasný, když mi dá minus 25 ultina. Lidi, sorry, že mám jiný hlas, jo, ale prostě nemůžu ani hnout z místa. Se nemůžu hnout z místa, bro. Já nemůžu hnout se. No tak budeme na místečku jenom takhle. Třeba se nemůžu ani hnout. A nemůžu hýbat se ani dolů, ani dobře. Vidíte to? Já nemůžu prostě se hýbat. Jenom takhle, dělat toto. Ale chci ho sundat i tak. Bostu, no, já se nemůžu hýbat. Vidíte? Já nemůžu. Já nevím, co se stalo. Co zkusím respawnout. No, prohrál jsem $10. No, vidíte. Dominiko, to jak mu dávám? Jo, to jak mu? Já jsem mu dával úplně hodně, kámo. Víš, tak koukej. Počkej, snad tak to bude tak. Koukej, jak mu dávám. No, já nevím, to nefunguje. Že já nevím, jak jsem to udělal. 2v2. Jde na pojď, někdo jde 2v2. Ale kašli na boxerky, to ti nic nepřidám. Ale pojď, dávaj 2v2. Tady. Byl předu, tady skáču. Dělej. No. Porazíme a půjde. Jdi do toho slabšího, si beru tohle. Vždycky. Já to kick je kopačka, jo. Vždycky. Pravá, leva. No tak já si nechám asi boba. Au, dostávám pertáre. Pojď, jeden je skoro. Ne, on je skoro. No tak pojď, oba. Vždycky, máma. Já jsem asi mrtvý, Dana. Jdi. Já fakt lousám. Dobrý, jdu do něj, na to kašlu na něj. Dělej, Dana. Jde pomoc. Jen na ní naběhni, už máš půl. Víc než on. Pojď, no a teď já ti pomůžu. Smlatíme ho. Dělej, prostě mu dávám. Yes, hezky. Jsme říkali, že to vyhrajeme, to nebude. Hej, ty ho Dana úplně doráž a... Hezky? Pojď. No já ho mám, Dana. Nevím, jak to je. Pomož mi. On se brání furt, jak malá posaroutka. Mám takhle furt. No, oni jdou 2v1 a mě to je jedno. Prostě na ní naskáčej. Pojď. A já jsem low, jo, já nemůžu. Já jsem low. Já mám 5 HP, nevidíš, no. Pojď, to dáš, Dana. Pojď, Dana, pojď. Braň se. Silou. No.
No co zabrání? No protože, hele, mám vybitý, takže mám to docela černý. Trošku. Dost moc. Má totiž vypnutý světlo. Já tě ochráním, jenom se zapni světlo. No. To jsem udělal docela dlouho, abys... Já umřu, Dana. Potáhni to teď chvíli, já se vyhýluji. Je potom? Pojď, ty ho. Mám ho. No, dobrý, tak se to. Jo. Dáme znova 2v2. Hej, proč mám ti furt dávat tak málo? 10? To je hodně. Pojď, oni chci jít znova, ok. Já jsem prčí. Prostě ty zdrž ho, jo, jenom ho zdrž. Toho vojáka. Dana, já mám málo, já jsem mrtvý. Měl se ho zmátit toho. Dělej jim. O, ten za tebou má málo, on se healuje. To nedáš. Jako ty seš dobrý, no, ale to nedáš. No. Jsme jenom dělali. Ne. Nejsem špíňák, prostě přiznám, no. Pojď taktiku, jak udělají oni. Prostě pojď 2v1, ne? A měl utenu na ní. Ten nemá málo, ten má fakt low. Dělej, prostě mládí do té doby. Teď, plně. Tu. Ty jsi měl utenu. Teď, ty ho úplně vždycky zabíjel. Dobře, no. Pek. Já mám. Je down, mám ho. Mám ho na haku. Mám ho na háku, je down. Pojď ještě. Dana, on se furt brání, já ho nedám. Dobře, jeden je. Ale já nemám to, abych mohl mlátit, ty. Teď. On se brání, on je srap. Fakt? Ty to vidíš? Aha, ty mi dá, já to vím. Ale to je nám. Když teď nedá tu ultimu, tak je... Když vidí, jak má tu ultimu a nedá. Právě, že on je dobrý. No, když jsem ho já... Hej, jak to, že mě se ukazuje, že má jednu hapku? Chill. Nic se nejde. Prostě, já nejde. Ok, hezky. Já jsem říkal, Chill. Vidíš moje hápka, ne? A jeho. Kik. Bang, uhýbá milionkrát. Dozadu. Dobře, utíkám mu. A muž ti taky nežije do nekonečna. Doufám, že to víš. není to nekonečné. No však právě. Jenom do 30. Bang. Pojď, skoro. Ne, skoro. Koukni se, kolik má. Až se mi to ukazuje na ní. No, skončil čas. Remíza. Pojď znova. No, pojď. Ne, budeme oba dva potom vojákovi. Ne, tak já se ho vemu a ty zmat tam toho. A furt se bráníš, furt se snaž bránit. Hezky. Jeden je skoro down, jo? Mám ho.
Jdi do něj. Jo? Dá se. No, už AFK. Já se snažím jenom nohama. Jo. Takže lidi, my se s váma loučíme, dejte like, odběr a čus. Čau.